Miroslav Koubek a jeho tým po delší době zažili to, jaké je to v lize prohrát. Pane Koubku, proč jste dnes neuspěli? Tak já si myslím, že jsme podali dobrý výkon, že to byl obecně kvalitní zápas, jestli zápas opravdu nahoru dolů, jak se říká to kliše. Jo, hodně situací finálních, jak ze strany naší, tak ze strany Baníku, takový uvolněný, jo. A my jsme prohráli, protože jsme udělali hloupý chyby, jo. Tak mě vadí druhý gol na potom autu, to byl gol na 1-1, jo. A potom nerozumím ty situaci, jak jsme dostali branku na 2-1, tam všichni naši hráči říkají, že ho tam to hra s nima ten hráč fauloval, takže to jsou takový hloupý góly, který rozhodli. Ten druhý gol to už je rozhod, jo. A my jsme měli spoustu věcí dopředu, měli jsme určitě dobrou kombinaci, takovou tu přechodovou, jo, a poměrně dost situací, které mohly skončit brankou, ale bohužel jsme dali jenom jednu, takže suma sumárum, udělali jsme hloupé chyby a Baník byl vlastně efektivnější. Navážu na vás směrem dopředu, díval jsem se na statistiky, 11 střel, z toho 6 na bránu. V čem byl problém? Ukvapenost nebo kvalita? Ale tak jako zase tam je i branka z Vaštůvka, který tam chytil třeba golovou hlavičku prekopa, jo, jeho vynikající zákrok, jo, takže ty zakončení tam byly některý, mohly být třeba lepší. Kuča v závěru si myslím, že ještě mohl postupovat, jo, uspěchal střelu, která nebyla potom razantní, myslím, že ušel sám na bránu. A takže od všeho něco, kus kvality a kus třeba důrazu, razance a přesnosti, takže asi takhle. Vy jste avizovali, že uděláte změny, dáte prostor i jiným hráčům, Prekop a Doležal. Odvedli si své? No, tak já myslím, že jo, tak jako můžu jejich výkon hodnotit kladně. Tak Erika známe, že jo, je to zkušenější hráč. Byli jsme zvědaví na to Davida, který se tu šanci dlouho čekal, ale myslím, že si vedl velice zatě. Máte chuť na Plzeň? Já bych tohle to nechtěl nějak komentovat. My chceme každý utkání vyhrát. Já jako trenér mužstvo, jako mužstvo, jo, takže určitě nám chuť nebude chybět. Děkuju. Dobrý.